voda. Marbote. No, co je? Musíme to udělat rokovou kapelu jako speciál. Jo, Musíme takhle. udělat song. Jo, to je dobrý, to beru. Za 100 odběratelů. Jo, jasně. Dobrý den. Dobrý den, já jsem tady. Co tu děláte? No, co? Tak tady máte ty peníze a prostě, jo. Co? Peníze? Ale my takovýhle zakázky nepřijímáme. A to je hodně peněz, to je hodně robuxů. Ukažte mi to, ukažte. Kolik tady máte? Tolik penízků. Tak nashledanou, pane, nashledanou. Tak, jdeme teda za Marbotem, jak to vyřešil a... Marbote, jak to, že tu nikdo není ani recepční, ani nic? No, prostě jenom jedno heslo. Prachy. Jo, tak to víš. Tak jo, jdem napsat ten song. Vstávaj ty chlupaté vémeno! Stovku jsme dali! Ani jsme se neposrali! Děkujem za 100 odběratelů. Děkujem. A šťastný nový rok, jo, jsme docela pomalý. Fuck this shit, I'm out. Fuck this shit, I'm out. No thanks. Don't mind me, I'ma just grab my stuff and leave.